My name is Joe Mason. I live in Santa Barbara, and this is my story. Lidská bytost má svědomí a záleží na jednotlivcích, jak to svědomí uplatní. Vašek byl náš dobrý kamarád a každý jsme ho políbili na čelo tam. A bylo to docela dojemný. Wir haben alle den Daumen gedrückt, dass die durchkommen sollten. Slyšel jsi, jak ty kulky bzučejí kolem hlavy. 2. října 1953 vyrazila z Poděbrad skupina 5 mladíků. Milan Paumer, Václav Švéda, Zbyněk Janata, Ctirad Mašín a Josef Mašín s cílem dojít do západního Berlína. 30 dní trvající cesta 5 mladíků, kterým je v patách 25 tisíc milicionářů a vojáků. 4 pistole proti samopalům a kulometům, ale i smutné osudy jejich blízkých, kteří zůstali za železnou oponu. 70 let staré události ve vzpomínkách posledních žijících účastníků a historiků. V kinech od listopadu 2023.